je to o tom, že naopak mám velikou úctu k mužům, velikou, a vím přesně, kde vznikla vlastně ta vaše jakási deformace skrze právě výchovu, ale opravdu generační, to není vůbec jako o našich maminkách, jenom takových. A je to o tom, že mužské kvality, za který my si opravdu muže pak vážíme, jsou to kvality, které se prakticky opravdu žádný malý kluk prostě nemá, nenese v sobě. Vaše psychika, a toto opravdu jsou informace i převzatý z normálních klasických psychologických jako dokumentací, literatury a hlavně z praxe, tak je to o tom, že ta vaše psychika je fakt prostší. Není to o tom, že je jednoduchá, nejste vůbec jednoduchý, jste prostší, jste jedno zadáční, to znamená, jdete vlastně za cílem. Vy máte prostě tady úplně jinou úlohu, máte takzvaně dobývat, máte přinést nějakým způsobem výsledek. Jo, to je vlastně ta velice mužská energie, na kterou jsme se bohužel pak všichni začali vrhat a cílit. Ale je to velice mužský princip, skrze který vy potřebujete být ochráněni, abyste si nebrali ty všechny situace, které podél té cesty vlastně vystanou, tak vy vlastně potřebujete být ochráněni a s tím prostým zacílením máte tu prostotu danou do psychiky. A v té prostotě vlastně vám ani tolik není divný, že ta záclona potřebuje vyprat, že ten barák potřebuje zařídit, že to prostě je všechno vlastně v tom vašem životě velice jednoduchý. Když to řeknu ještě takovýma jako jednoduchýma slovama, že vy potřebujete dobře se najíst, dobře se jako uspokojit na úrovni sexuality, dobře se třeba, dejme tomu, zahrát nějakou fyzickým způsobem fotbal a vlastně až tomu životu až tolik moc nepotřebujete a je to opravdu ten úsporný režim, který je vám dán pro to, abyste dosahovali, tak máte vlastně i na té úrovni toho, jakým způsobem vnímáte, co je potřebný. Jo? A ta žena, která přichází právě v tom propojení, mimochodem, a to je i proč, a to vychází opravdu z psychologie, se muž rodí do první čakry. Proto i máte, a když to vysvětluju, že nám vysvětluju, jak funguje proces dlouhý ucházení, nedivme se, že vy jdete prostě po té sexualitě. Je to vlastně to, protože jste narozený do těch potřeb, která je v první čakře a je to vlastně jedna z nich, těch nejdůležitějších, je ta sexualita. My to máme jinak. Naše psychika, ženská psychika, je vlastně s vrozeným talentem, nebo to není nic vyššího, to není nic lepšího, naopak jako všechny zde přítomné víme, že to je velice komplikovaný to všechno umět obsáhnout a ještě ve vztahu ke společnosti, do které jsme se narodili, že to kolikrát záhul. My jsme narození už do propojeného sedmičakrového systému, tudíž s propojenou sedmou čakrou ve spolupráci s přírodou, ve spolupráci s vědomím, na si své úlohy. A ta úloha ženy je vlastně opravdu být tou součástí té přírody, proto máme i schopnost rodit, proto máme i schopnost sebe očišťovat se přes měsíčky, proto máme i schopnost emočního těla, skrze které potřebují procházet emoce, proto aby jsme my vám, mužům, vytvářeli opravdové, čisté, měkké, krásné, jarké prostředí, proto abyste vy, když přijdete z bitvy a lovu a jakéhosi prostě zaštiťování té rodiny, měli opravdu to zázemí doma. Proto my máme tu přirozenost a to přírodní propojení a vlastně přírodou a vesmírem to je zařízený. Takže jsme do své psychiky byli vlastně nastavení už od malička hotové. Termín, který nemusíme úplně
dokonalé, hotové, připravené. V podstatě v tou psychikou jsme už nastavený do toho, že my nepotřebujeme dokazovat svoji hodnotu. A tím, že jsme byli historicky, to znamená, když to vezmeme jenom třeba od babičky, jo, nemusíme lézt až do prababičky, kterou si stejně nikdo nepamatuje, tak když jdeme do babičky a naší mamky, tak vlastně u nás holek, to bylo velmi často dělaný tak, jsme byli připravovaní těma mamkama na to, aby jsme se uměli zabezpečit a vlastně vydobít si to svoje místo na planetě, protože tak to museli dělat oni. Velmi často právě i s tou hrůzou z té války jako takový, že vlastně opravdu zažili fyzickou smrt a válku a strach o život a opravdovou bídu, tak vlastně tím jsme byli vychovávány a v téhle psychice, že si musíme, protože sami nepoznali, jaký to je, být obhospodařovány od malička, od narození, údajně dávné kultury, které já si nepamatuju, že bych žila, protože si prostě nepamatuju ty minulý životy, byly tak, že vlastně v té dávné kultuře se opravsky vlastně stavěly ty kultury, takže nedovolovalo se, aby cena ženy upadla do té méněcnosti, že by jí vlastně nectili od malička v té hodnotě právě v tom pochopení, že ona je už hotová, přirozená a za ty svoje úlohy, to je matka, žena, víla, manželka, ta, která vytváří to prostředí, tak aby měla to prostředí k tomu, aby je mohla vlastně vyplňovat, tak vlastně se nedovolovalo, aby v té rodině upadla ta možnost, aby ta holčička vyrůstala v tomto prostředí. A protože teď tam vlastně mísím to, kde vznikla ta jako poničenost, nebo spíš jako destrukce. Ano, opuštění té úlohy bylo právě to, že ta žena vlastně vyrůstala tolika generací ve strachu a tím, že tam dlouhodobě třeba ani nebyl ten otec i kvůli těm válkám, a nebo byl otec a musel být pryč, tak ta žena zaujmula spoustu vlastně zdrojů, včetně vojáčka až do nějaký té průmyslové revoluce, tak se vlastně datuje to, že ta žena postupně víc a víc a víc usilovala ten strach v sobě a vyvedla to do takového jako dokonalosti, to vypadá sice jako dokonalosti, že vlastně zvládne úplně všechno, tudíž i zastat toho otce, který většinou chyběl nebo byl v práci, nebo i velmi často vlastně utíkal od takové ženy, kde on nedostával tom prostor být tím mužem. A takováhle maminka vychovávala tu dceru i toho syna stejně, jedině jak to uměla. A holku připravovala na to, že prostě bude se muset o sebe postarat. A toho syna velmi často vlastně vychovávala úplně stejně, ale tak, že on prostě byl náhradě, velmi často v náhradě za toho chybějícího otce, protože on byl přece jenom mužský element a o tom mluví docela dobře Pierre Lachaise, jak vlastně nejsilnější erotické vazby vznikají mezi matkou a synem a mezi dcerou a otcem. Já jsem na to udělala video, který je velice dobře ukazující, jak my se tam vlastně napojujeme na tu chemii, která vzniká právě skrze toxický vzorec otce, kde holčička se vlastně v jednom nebo v druhém extrému upíná na to, co měla doma ve vzoru otce a muž se upíná na to, co měl ve vzoru své matky, tudíž je to přesně buď to, co měl doma, anebo přesnej opak toho, co měl doma. A protože ty vzorce předávání byly prostě už leta opravdu patologické, my všichni vycházíme z rodin, kde ta žena, matka, vychovává tu holčičku ve strachu velmi přirozeně, aby se vyvážila vlastně, aby došlo k rovnováze, tak velmi přirozeně taková maminka má vedle sebe muže buď tyrana nebo bačkoru, tudíž ten muž, a to nemyslím teď opravdu
protože to, že ten muž je bačkoda, on prostě jenom byl natolik, chtěl to dát a vlastně se nerozvést a chtěl tak moc zvládnout to, že prostě tu rodinu dá, že proto se i opravdu doslova zatlačil s pivem do gauče, aby to prostě zvládnul, tu rodinu. Jo? To není, že bych ho pomlouvala, že já jsem mimochodem v takové vyrostla. Jo? Já to viděla, už dneska to vidím i víc, proč on, ten muž, tam prostě zůstává nebo utíká do práce nebo chlastá. Protože on se nechce s tou ženou rozvést, on jí miluje a jenom protože ona neví, jakým způsobem si pomoct, on jí nepomůže, protože on to neví. On nebyl vrozený do toho propojení, on byl vrozený do první čakry. On je v tom svém principu velice prostej. Jo? Tudíž on jí miluje a on jí moc chce, si přeje si moc, aby se to podařilo, ten sňatek. Tudíž se vlastně stává tím, aby to teda nějak drželo, buď teda ten, který se v podstatě buď je v práci, nebo odchází, prostě nějakým způsobem utíká, anebo vlastně tak, jak ona týrá jeho, tak on slovně, kolikrát i fyzicky týrá jí. A tenhle ten vzorec, který nás vlastně vychovává holčičky právě tím, že teda maminka připravuje tu dceru na takovejto formát, tak a otec vedle ní nemá jak lépe ukázat, jmenuje se to vzorec vlastně lásky, protože matka předává pro holčičku vzor úspěchu, tak na druhé straně ten erotický podvědomý vzorec, který je u ženy matky, ona si dělá z toho syna automaticky toho svého manžela. A co dělá? Tam může praktikovat velmi dokonale ten svůj pečovatelský vrozený syndrom. Takže se úplně ironicky vlastně stará o toho svého syna a připravuje holku na to, že to bude těžký. Na to, že to prostě musí zvládnout, že si musí dělat zásoby, že si musí prostě pomoct, že musí se někým stát. Tatínek po vzoru této ženy, anebo je to naopak, pak, že tam je ještě samozřejmě maminka, která může být úplná oběť a táta, ten, který to celý velí, takže to je zase pak, kdy ta žena jde do úplné oběti, anebo právě pravým opakem se chová tou rebelkou a dělá to rebelství a dělá prostě já to ukážu, já to budu jinak než ta máma. A vlastně stejně si přitahuje zase ty dva extrémy. Jo? Muž vychovaný ženou v oběti, tedy ženou, která se nechá týrat nebo nechá prostě úplně vláčet, nechá se, myslím tím, týrat a nejenom fyzicky, jo? Nechá se prostě věčně je na kupě, nemocná, věčně prostě, vlastně protože pochopí, že v té oběti se jí daří poměrně jako přežívat a aspoň nějakou pozornost dostává, tak to předává, takovej model lásky předává svému synovi, z toho si vždycky každopádně dělá prostě toho náhradního manžela, ten vzor lásky, o kterém byla přesvědčená, že je správný a pečuje o toho svého syna, nebo pečuje o něj a v rámci své vlastní nepochopené hodnoty ho pořád slovně nebo i fyzicky vlastně ponižuje. A nebo naopak je vychováván takový syn matkou, kde vlastně ta matka je právě ta mužena, muž je vlastně na nějaký úrovni odejitej nebo je tam stínovej a vlastně stejně tak ta matka si z toho syna dělá vlastně toho manžela a pečuje o něj nebo ho vlastně nějakým způsobem kritizuje za ty svoje nedostatky. Tak. A tady v tomhle tom duchu vlastně roste ten muž ve velice vlastně ponížené schopnosti něco dokazovat, protože nevyrostl ve zdravém modelu úspěchu otce a nevyrostl v nezdravém modelu lásky přijatý od matky, která vlastně nemilovala samu sebe, neměla šanci najít lásku k sobě, neměla šanci najít připojení ke zdroji, ke kterému sice se narodila jako připojená, ale vlastně tím neustálým fungováním, buď v oběti na jednu nebo druhou stranu, se vlastně úplně odpojila od své pravé podstaty, ve společnosti podporováno školským systémem, zdravotnickým systémem, kompletně
vlastně kudy se podívá široko daleko, buď oběť nebo mužena, tak vlastně neměla šanci vidět jinak, jo? A ekonomický systém, převzatý ještě amerikanismus, partnerství, nesezdanost, tohle to všechno podporovalo to, že ta žena vlastně jela to, co my dneska považujeme za ideální silnou ženu, manažerku a tak dále a tak dále. A v podstatě vybírala muže k sobě takového, který prakticky nemusel až tolik moc dokazovat, protože ona vlastně nic nepotřebuje. Ona si všechno dobyde sama, má na nějaký úrovni všechno podchycený, zajištěný a už vůbec v životě neviděla, že by si někdo vybíral z mnoha třeba uchazečů, který se o ní uchází, aby si vybírala muže do svého života podle toho, co ten muž je ochoten a schopen pro ní dělat, nejenom na úrovni fyzických dárků, ale i na úrovni emoční a třeba ekonomický záštity. Jo? A to dlouhodobě. Protože to je to, co jsem pochopila skrze literaturu, moje učení a svoji vlastní praxi, nejenom moji osobní, ale i mojich klientek, že muž se prostě nerodí štědrej. Tečka. On se prostě nerodí štědrej, protože to prostě je v té psychice, jak jsem vysvětlila na začátku, tak to je daný. On je vlastně úsporný, jo? A tak se to propisuje do úplně všeho, tudíž on nebude jen tak, a ještě neviděl v životě, že jo, zdravý model muže a zdravý model lásky u ženy, nějaký důstojný matky nebo důstojný ženy, která vlastně tady prakticky se dneska tvoří znova, tak neviděl, že by měl něco dobývat a to je prostě přežitek doby a zapomeň na to. Takže on se v podstatě neměl kde naučit stát se štědrým, skutečně štědrým. To znamená skutečně dlouhodobě se o tu ženu ucházet a dlouhodobě do ní investovat energii, emoce a v neposlední řadě finance, bez toho aniž by čekal něco zpátky. Žena se v tomto období neměla kde naučit a kde praktikovat a z obrovského dlouhodobého strachu vlastního neměla, vůbec nepustila to tam, aby i muž, který se jí líbí, aby ho nechala bejt, když vlastně on dostatečně se když prostě ona mu takzvaně nedala. A teď nemyslím tím jenom sexualitu, ale když se prostě nezačala okamžitě k němu přivazovat na úrovni právě se o něj starání, hned s ním bydlení a to s tím většinou souvisela právě i ta sexualita, ona to prostě v dnešní době neměla jak praktikovat z toho vnitřního dlouhodobého předávaného strachu a konstantně iniciovaný komplex méněcennosti skrze všechno, co žijeme, skrze edukaci, skrze práci, skrze konstantní starosti o finance, tak my vlastně jsme vám skákali do postele a nejenom to, ale velice brzo jsme se přivázali a začali jsme namísto toho, aby jsme vám sloužili, jaký jsme ženy, tak jsme začali sloužit vám a vlastně se tam ten model vlastně dál jenom předával a usiloval to, co jsme viděli doma, buď v tom, nebo v druhém extrému. Tady toto je dobře, že jsem to znova projela, aby jsme si to znova připomenuli, celý tenhle ten komplex méněcennosti, který takhle vznikl a takhle se posiloval, protože to je obrovsky podstatný. Pokud stejně nemáme pochopený tohle a nejsme z toho vymanění, nejsme z toho osvobození, na to jsem dala právě dohromady ty očisty, proces vystekej se do celistvosti, který si můžete, spousta vás to samozřejmě už o tom ví, já jsem ti to myslím i posílala, vystekej se do celistvosti, ten jsem ti posílala určitě. To nevadí, jestli jsi to neviděl, nic se neděje. Ale je to vlastně ten prostor, proč vystekej se do celistvosti, i když se ti vstekat se nechce a nechceš se hněvat. Protože pod hněvem je vždycky právě ten stud a vina, který jsem teď popsala do detailu, takhle on se chová, tohle je, z čeho jsme my byli stvořený a z čeho my jsme dál pokračovali a my ho máme potlačený, ukrutně, daleko, udupaný, potlačený, je to
to je to, co tvoří komplex méněcenosti a to je to, co vytváří to, kdy žena to překrývá perfekcionalismem, včetně ten se projevuje na různých úrovních a to není jenom, že má perfektně doma naklizeno, spousta perfekcionalistek nemá doma perfektně naklizeno. A nechová se to jenom právě tím, že je perfektně oblečená, ale třeba perfektně má všechno zařízený a má všechno obstaraný a má všechny finance v kaslíkách a má to všechno. Jo, tam je spousta jiných různých projevů toho perfekcionalismu, ale mimochodem to je to podstatné, aby jsme se tyko neulpívali na tom, kde kdo to má, spíš jako, že tím to přikrýváme, tím perfekcionalismem. Druhá věc, kterým to přikrýváme, je falešnou hrdostí. A teď pozor, co to znamená. Je to, že já, že vlastně všechno je OK, teď je to dobrý, já to prostě neřeším, víš, Evo. Nebo je to prostě ta falešná hrdost, ono to zní hrozně a nechceme to slyšet. Ale je to vlastně to, kdy to je něco, co vlastně namísto, aby si kladla odpovědi, nebo kladl odpovědi, otázky, ty na to máš odpovědi. Pořád máš odpověď na to, proč zrovna u tebe to je jinak. Jo? A děláme to všichni a je to vlastně jednoduché řešení. Začni klást otázky. Jo, a tím se mimochodem obrátí ten vzorec. Začni se ptát, nemusíš vypadat, že všechno víš. Normálně začni ptát otázky. A to tak, že to kladeš v tónu hlasu, že máš skutečně zájem. Že máš skutečně zájem pochopit. A jak to teda vlastně myslíš? Já tomuhle moc nerozumím, nebo ty hele, jak jsi se vlastně začal ptát i ty? Teď jak to, jako, rozumím tomu správně, že jo, jak jsi říkal, rozumím tomu správně, myslíš to pro všechny nebo pro mě? A teď v tom hledáš a vylezeme, viděla jsem, že s velkým zájmem se ptáš pro sebe, protože tomu chceš rozumět. Takže to je úplně přesně ono. Ty tu falešnou hrdost, která vlastně většinou se projevuje jako milion masek, stojí nás děsnou energii, tak my vlastně můžeme proměnit tím, že se začneme ptát otázky. Jo? A v neposlední řadě, a to je, kde vznikl ten proces vyvstekej se do celistvosti, fakt jsem byla překvapená, jaká je to pravda. My potlačujeme, my ten komplex méněcennosti, co lidi řeknou studi, na kterých jsme taky všichni vyrostli, konkrétně my z malých měst, tak vlastně my to vlastně zatlačujeme tím potlačeným hněvem. A ten potlačený hněv se nejlépe vytáhne, protože my ho vlastně nevíme, že tam je, tak my ho nejlépe vytáhneme lítostí a sebelítostí, tou obětí, kterou všichni známe na milion způsobů. Jo? A to je, kde já jsem vytvořila tenhle proces, mimochodem to bylo s Anetkou na jedním mým kurzu na Sázavě, kdy jsem sama prožívala nějaký do prdele, kdy už to odejde, proč to pořád cítím. A šli jsme vlastně do té pokory a teď tam ležíš na té zemi a žádáš tu zemi, ať už to prostě pochopím. A teď najednou vidíš, že teď mi jde ta lítost, proč já a všichni už jsou, jako všichni to vědí, jenom já to, a teď jako ta maska, která mě zžírá zaživa, teď prostě jsem tam v té pozici, té prosby a mlátím těma rukama do té země. Říkám, a pak si to přeju, moc si to přeju. Teď ta hlava dole, to znamená ego, zbavená ega, zbavená, fakt je mi to jedno, já nechci ukazovat žádnou masku. Teď to srdce nahoře a teď mě jsem dejchala a brečela a najednou já cítím šílený vztek. Vztek! A je to pravda. Já fakt chci být svobodná. Bože, já chci být svobodná. Ty to víš. A teď cítím vztek. Vztek, obrovský vztek.
A najednou se setkávám s tou poníženou holčičkou, kterou prostě opustil táta, máma, rodiče, teď spocená, chce ukázat, jak prostě je dobrá, jak je dost dobrá, už mě budeš mít ráda, už mě budeš mít ráda. A najednou se propustíš do toho, co si nedovolíš na denní bázi otevřít. Nedovolíš si to na denní bázi, vlastně nedovolíš si, protože v té potlačené společnosti, která vůbec nemá prostor pro emoce, natož aby si vybrala chlapa, který bude chtít poslouchat tvoje emoce, tak prostě tam je potlačené. A to teďko, jak to vlastně prožívám, tak to úplně cítím, jak se krásně to tady hezky vlní. Tak je to prostě ono, kdy tam to potlačený, to znamená ten stud a vinu, kterou nejenom svojí vlastní, ale převzatou historicky od mátek, babiček, úplně po linii byla krásně svalená a slitá do tebe, holčičko, a do tebe, kloučku, tak ty vlastně najednou vylejváš a vylejváš jí opravdu jenom po dílcích, protože ono to nejde, aby si jí vylil najednou, on by tě prasklo srdce. Tak ty vlastně jdeš do té pozice toho vystekání a teď já jsem říkala, no jo, ono je to pravda. Já cítím obrovský hněv a vztek. A co je zatím? No to ponížení. To konstantní ponižování, který jsem pak dokazovala já, nejenom někdo mě, ale já už jsem si na sebe normálně přitahovala. Jo? A vlastně tím se vyprazňuje a uzdravuje to ponižování po dávkách. Skrze právě ten vztek. A ten vztek si dovolíte tehdy, když jste v bezpečném prostředí. V běžném životě si to prostě nedovolíme. Protože v tom běžném prostředí my jdeme do těch odpovědí. A v tom samostatném osobním životě, v tom bezpečném prostředí, proto jsem tenhle ten proces vytvořila tak, abyste si doma dáš si ty svíčky, zapneš si tu muzičku a místo toho, že se jdeš dívat na tu, já nevím, ulici, tak si prostě jdeš udělat takovouhle, jako bez, nebudeš, to je jedno, místo vany si jdeš prostě zabouchat do gouče a zařvat a upustit trošku toho svýho studíku a trošku té viničky, jo? A teď prostě tam si to odpustíš, myšleno, odejde to z toho, přes ten hrudník, úplně to naprosto fyzicky cítíš, jak ti to jde přes ten hrudník, přes to ven. A tím se vlastně opravdu potvrzuje to, že pocit studu a viny nejblíž k smrti, to jsou nejbližší emoce smrti, proto jsme se jako lidstvo dlouhodobě motali pořád v přežívání i v období největšího hojnosti a největšího fyzického bohatství, tak jsme stejně všichni ty největší milionáři, když byl Lehman Brothers, když to padlo 2008, tak ty miliardáři se stali milionářema, tak se oběsili, protože už nebyli ty miliardáři. Ten podvědomý strach z toho, že to ztratí ty peníze, je vlastně, že to, byť jsou to vlastně lidi, kteří jsou třeba i bohatý a mají spoustu jídla a jsou velice, velice zabezpečeni, jsou podvýživený a vevnitř žijou obrovský pocit strachu, že ztratí ty peníze. Jo? A to je vlastně, kdy se to všechno váže k tomu, kdy my jsme v té nesvobodě a v té obrovské vnitřním vězení, který mimochodem právě je takhle uvězněn v tom našem těle emočním mimochodem. Pak i ve fyzickém. Propisuje se to do fyzického a do vztahového těla. Jo? A tudíž vlastně tento proces mi dal fyzický kontakt s tím, že je to pravda, že my ten komplex méněcennosti máme i držíme ho potlačeným hněvem. A často se to chová nejprve jako dlouhodobě, že jenom pláčeš a smutek, že si dovolíš být smutná a že si dovolíš plakat. Než tě to kolikrát třeba i do toho hněvu a vzteku pustí. Je opravdu velmi častý, že tě to vůbec nepouští nikam, že jsi v absolutním apatii a odporu, že se to chová jako opovrhování,
tím, že třeba i teď cítíte, jo, můžeš cítit, že co to povídá, že to já tam, mě to irituje. Já nemyslím teď tebe. Já se jenom to viděla, že zrovna máme kontakt s očima. Opravdu nemyslím teď tebe. Je to, já to znám, protože já jsem to prožívala, že kolikrát mě to iritovalo, co ten člověk říká, jo? A často jsem slýchala, že mi ženy říkaly, že jsem je iritovala na těch videích, protože v tom období je vlastně to, co říkám, irituje, jo? Ale pak se to vlastně proměnilo. Přesně tak. Je to prostě nepřiznaný, jo? A vlastně ono to nemusí vůbec být dlouhodobý, může to být pár týdnů, měsíců, když to spojíte vlastně i s těma očistama emočního těla. A teď dneska do toho budeme tady na tom kurzu dělat spoustu dalších prací, které vás povedou do mnohem zábavnějších formátů, jak z toho ven, tak se vlastně uvolní ten komplex méněcennosti a ten stud a vina, který opravdu historicky tam visel. Takže toto je, kde my ztrácíme obrovské množství energie. Masky, kterýma to zakrýváme. Masky. A to překrývání tou falešnou hrdostí. Buď velký dobrák, nebo těsnej frajer, nebo děsnej jako vtipálek za hranice, že jo, ten, jak on se jmenoval, Williams. Jo, Robin Williams, velký vtipný herec, jako nejvíc rolí klauna a pak se zastřelil, že jo. Jo, prostě to není jenom ono, on je takovej docela v tomhle tom, nebo náš Dejdar. Jo? Vlastně konstantní, nebo kdo to mluví o těch depresích a hodně těhle z těch, jo? Dejdar to není. Ale Dejdar má obrovskou poruchu depresivní. Obrovskou, jo? Dejdar se dokonce sklidí ocát, aby měl klid. Odělal depresivní. No, je to tak, opravdu, jako spoustu těhle z těch velkých vtipů, vtipálků, jo, klaunů. Brodský, to samý, Brodský, přesně, přesně tak. Hrušinský, přesně. Víte, ale je to, rozumíme si, jo? A já to přesně vím, kdy to dělám, kdy jsem to dělala. A dělala jsem to na úkor své vlastní energie. A přitom ten, ahoj. Kolik končíte? Uvidíme. A vlastně já miluju vtip, já miluju humor. A vlastně ten nejvtipnější vtip je ten pravdivý, jo. Veškerý sarkazmus a veškerá ironie vlastně byla taková ten trpký vtip, jo. Tudíž tam je ty masky, pozor na to, a je to mimochodem to místo, kde se ztrácí energie. A tam, kde bych se teďko zastavila, aby jsme si udělali trošku praxe. Ano. Já si myslím, že to vlastně, já nevím, na tohle ti opravdu neumím odpovědět, já sama nemám tu odpověď. Já jsem jako moje předpovědek je, tak vím, že ano. To hladí na planety. Tak, tak. Teď to tady musí vás tahat jako věci, kdy vlastně se to posralo tím, že bychom byli, ale teď fakt to je úplně někde mimo tady a setkalo se to s lidma, co tady žili ty hrubé energie, tak to strašně dlouhá cesta, vlastně si to vyhrabeme, tím, že se vlastně ta... Jako logicky, ano. Ano, a dobrá otázka. Ta cesta z toho propadu, když jsi vlastně ten Andertálec a ten vesmír je úplně jenom hmotný, než to cesta vlastně se vyhrabe do té tak je to vlastně ta... Je to vývoj. A já jako... Vlastně od počátku, tak. Než to je někde už úplně jako daleko ten původ. Jako logicky smýšlející a vlastně proto máme ten rozum, který nás samozřejmě může posunout, ale zároveň stejně tak nás může schodit. My potřebujeme k těm našim
praktikám to vysvětlení a chtít, máme absolutně konstantní touhu tomu porozumět, proč to tak je. Porozumět, protože ten rozum máme, tak ho chceme využívat. A to, kde já jsem pochopila, že opravdu se docela hodně slejvám z energie, je když jdu moc jako do takového, to je to šťourání mimochodem. Jo, to je to, kde já cítím, že bych se už neměla až tolik šťoura, protože došla jsem skrze procesy, skrze praxi a skrze opravdové uzdravování, které jsem dělala skrze praktické cvičení, jsem se dostala do velice, bych řekla, dnes pro mě zdravé energie, kde jsem schopná opravdu žít to, co jsem dlouho sama vnímala jako kliše, být teď a tady. Protože z té přítomnosti já opravdu jsem schopná a teď opravdu se dotknout té své pravdy a udělat ten vědomý výběr. Ten vědomý výběr. A to, kde to bylo, jestli to bylo správně, nebylo správně, mně stačí v tuhle chvíli rozumět tomu, co já jsem udělala za svoji vlastní evoluci, abych se dostala tam, kde jsem. A vnímám to, že to souvisí i s nějakou evolucí lidstva. A tudíž jsem teď tady v této situaci, v té vibraci, v které jsem, kdy vím, že z té přítomnosti mohu udělat ten posun do toho, že já si vědomě vybírám každou věc ve svém životě. A proto, abych se dostala tam, kde jsem, já jsem sdílela a vidím, že to opravdu pomáhá mnoha lidem, asi i vám, proto jste tady, se uzdravit v tom komplexu méněcennosti. To je, kde je to podstatný. Protože my vibračně jsme byli teď moc dlouho tady a my se potřebujeme a proto nás to uzemňovalo. Proto jsme furt padali k zemi. Proto jsme furt padali na kolena. Jo? Proto jsme furt padali do té pokory. Když jsme byli moc nahoře, tak jsme najednou spadli dolů. Tak jsme byli nahoře, tak jsme byli zase dole. Proto nás to pořád uzemňovalo. Proto ty řízky, proto ty jídla, proto ty sexuality, proto ten hmota, ta hmotařina, proto ta přivázanost k těm věcem, proto ta přivázanost k těm i jako pomluvám a pořád hodnocení a pořád si jako vyhodnocování, kde to a kdo jak a kdo je teda ta příčina a kdo za to může. Potřebujeme se odpojit, ne v tom smyslu zapomeň na to a tohle je špatný, ale tu samou energii využít na to jako raketa, tu samou energii, protože tam je obrovské množství energie. Tam je obrovské množství energie. V té sexualitě, v tom jídle, v těch penězích, v tom v těch pomluvách, na kolik je dneska bulváru na tom postavených, jo? V tom nízkém humoru, v té nízké zábavě, v té atrakci toho skandálu. Vždyť je tam obrovské množství energie a my tu samou energii potřebujeme využít, a vlastně ji obrátit. To znamená, z karmy, na vrubu karmy sedí naše dharma. To znamená, na té samé energii frčí ta vyšší energie. To znamená, já použiju tu svoji nízkou energii tím, že ji pochopím, takhle si ji na ní podívám, obrátím ji a využiju ji jako raketa. Proto jsme jako lidstvo tady strávili tolik energie, jako když raketa letí do vesmíru. A pak už frčí, proto se to vlastně jmenuje zákon nejmenšího úsilí, když už to jednou pochopíš a obrátíš ji. To znamená, že není úplně nutný, a neumím ti na to úplně odpovědět, já s tím pracuju takhle, že jsem vlastně obrátila tu energii té nízké vibrace v tu sílu. A to je proto, že jsem pochopila svůj komplex méněcennosti. Byla jsem ochotná se mu podívat do očí, byla jsem ochotná se s ním vlastně na nějaký úrovni potkat, to je ta temnota ve mně a jako žena, proto to ta žena vlastně řídí, ona to nevede, ona to jenom vlastně reguluje na úrovni
té své úlohy, což je vytváření vztahů, muž to realizuje, ale žena je natolik silná, protože ona nese ten motiv pro toho muže vůbec něco chtít dělat. Jo? Motiv. A to je její sexualita. Ona nenese vizi. Ona má tu schopnost vidět mezi řádky. Já bych zůstala, jenom počkej mi chvilinku. Tam je, ona nese ten motiv. A ten motiv je důstojnost. A bez důstojnosti my nemáme schopnost vidět čistě ten, i tu vizi. Je vždycky ovlivněná egem. To znamená strachem. Jo? To je podstatný teďko. Opravdu není nutný úplně teď zabíhat dál. Ta nejpodstatnější rovina je, že ta žena nese tu důstojnost a důstojná žena nese opravdový motiv pro muže. Opravdový motiv pro muže. A ta čistota, to je té vize toho čistého úmyslu, nových přesvědčení, nových vůbec schopností tvoření vzniká, až když právě důstojná žena se propojí s důstojným mužem. Proto ta opravdová dlouhodobá práce teď je v té důstojnosti. To se děje skrze očišťování tohoto komplexu méněcennosti. A to je, kde žena se opravdu potřebuje podívat do očí tomu svému temnému. To je to, té své temné stránce, těm svým emocím. A protože my jako ženy jsme fyziologicky, fyzicky, mentálně, přírodou vybavené tyto emoce zpracovávat a dokonce jim i rozumět. Chlapi to nebudou nikdy umět, ani to po nich nemáme žádat, aby nám rozuměli. My přes měsíčky, porody, emoční těla, schopnost pracovat s přírodou, s hvězdama, proto tolik astroložek, proto tolik psycholožek, proto tolik kartářek, proto tolik pracujících s kamenama, s energiema, s písní, tancem, keramikou, jo? To je proto, že to je, kde my se propojujeme s těma emocema. I my, podívejte, jak já mluvím, jo? Já mluvím jako emočně. Jo? To je, my donášíme tu informaci skrze emoci. Muž přináší informaci. Muž přináší informaci. Ten jde skrze jasný fakta, informace. My přinášíme vzkaz skrze emoce. Okay? Tudíž tohle je vlastně, to jsou ty rozdíly. Ono napříč mým videím, kterých je dneska skoro 300, tam vlastně postupně se ti to skládá jako skládačka. Ale tam stejně nejde jenom o to pochopení tím mluveným, jo? Jde o tu praxi a to je právě ve jménu té ženy, kdy ona to opravdu začne žít. Jestliže vznikne důstojná žena, vzniká nová vůbec vibrace, pro kterou muž se stává důstojný. On se bude pohybovat jenom za důstojnou ženu. Skrze ní se stává on důstojným mužem. Ona je ten motiv pro ten podvih. Jo? Takže my se potřebujeme vlastně opravdu postupně usadit v tom, že to je teď ten první krok a ten první krok já bych teďko chtěla, aby jsme trošičku podpořili právě tou praxí. Tak, a ta praxe se jmenuje nebo se týká toho, ještě teďko udělám takovej vstup, i když si to pak budete poslouchat, se týká toho, kde ztrácíme, celý toto bylo, kde ztrácíme tu energii a kde my tu energii naopak vlastně, to jste si jasně pochopili. Jo, zase jsme si to, že kdo to poslouchá už třeba po několikátý, tak zase z jiného pohledu jste to třeba slyšeli znova. Tam je, kde ji ztrácíme.
Jo, to jsou ty masky, komplex méněcenosti, potlačený hněvy, masky, perfekcionalismus, všechny ty nízké emoce. Tam ji ztrácíme. A tam, kde my ji nabíjíme a opět znova získáváme, je skrze novou vibraci, kterou nás až tolik neučili praktikovat. A je to opravdu skrze vibraci, která se jmenuje radost. Radost a skrze to, co je nápis na lednici. Příčina všeho je ve mně. Příčina všeho, co se v mém životě děje, je ve mně. Příčina všeho. Proto ta příčina, kterou vlastně si i dávala dobrou otázku, opravdu nemá smysl dneska až tolik sešťourat tom, kde to vlastně vzniklo, pokazilo se, příčina je ve mně a my to opravdu máme schopnost proměňovat z pozice teď a z pozice vědomého výběru. Na to jsem vlastně i udělala teď ten rituál ženy, kde vědomý výběr konáme právě i z toho titulu, že já jsem si vědoma svého ženství, já jsem si vědom svého mužství. Vědomně žiju roli ženy, vědomně žiju roli muže. Proto, co tady teď, nebo nejenom dneska, ale celý kurz budeme praktikovat, pokud chcete, a co moc dobře funguje, tedy pro praktikování radosti. A já vás ještě chci vést k tomu, co to všechno znamená, protože spoustu lidí, tak jak jsem to postupně začala teď předávat, tak si to plete s přáním. Jo? Takže já to ještě rozeberu trošku do detailu, co to vlastně znamená. Tak předchází tomu moje přesvědčení. A pravděpodobně jste s mojím přesvědčením pracovali už na mnoha kurzech, já určitě, na mnoha úrovních. A je to dobře. A i kdybyste s tím nikdy nepracovali, tak já bych chtěla, abyste si teď opravdu každý v rámci toho kruhu, co jsme si nakreslili, jo, tak si tam dát ke každý té sekci, jaký máte přesvědčení o dětech, penězích, těle a vztazích. Jo? Co vám tam bude prostě padat za přesvědčení, co vytváří vaše vztahy, co vytváří, co mimochodem vás žene k tomu, že si myslíte, že musíte vydělávat peníze. Co si myslíte o tom, že je výchova dětí? Nebo je mít děti? A nebo jak je splodit? Co si myslíte o těle? A co vám vašemu takzvaně tělu dodává energii? A tady si prosím, opravdu dejte na to ten prostor, abyste si napsali k tomu, co je vaše přesvědčení v každé téhle oblasti na té úrovni tělo, děti, vztahy a peníze. Jo, ty jsi vlastně nebyla. Takže kolečko na 4 kousky rozdělený. Děti, vztahy, tělo a peníze, čili hmota. A napište si k tomu, jaký opravdový vlastní přesvědčení máte a může to být i to nejposlednější. Jo? Může to být i to the latest, to nejnovější, co máte a fajně se potom na to podíváme. Takže máme jako třeba 100 těch přesvědčení, tak jak... Napiš si ty, které ti tam vypadnou první, jo? Napiš si tam opravdu... Takové jako ta mentální analýza, ale že mám pocit, že se... Mozkem neumím jako dostat jako níž, jako do hloubky. Co myslíš?
No jakože tou mentální analýzou se neumím vlastně dostat jako níž, nebo do hlouby k té pravdivosti. To je v pořádku. Já ti rozumím. Ale když na tím vždycky dokážu vymyslet všechno. Jasně, ale to je právě pokud ještě seš takhle, to znamená, že tvoje vlastně veškeré konání ovlivňuje stejně mysl. Tudíž ty přesvědčení, které vytvoří mysl, jsou ty přesvědčení, které ovládají tvoje činy. To je celý. Ty se ani nedostaneš ve svém konání dál. Ty se vlastně vždycky řídíš jenom tím, co vyprovokuje tvoje mysl. Jo? Takže tím pádem piš, co tam přijde. OK? Protože to není vůbec až tolik ta praxe jako taková. Ta praxe, jak z toho ven, je jiná. A je nějaká praxe? Je, samozřejmě. Ale dobrý bude, když si uděláme a uděláte a napíšete tyhle ty přesvědčení, protože je důležitý, aby jsme, ono stačí pár, 3, 4, 5 na každou sekci, oni se stejně prolínají. A pod těma dle 3, 4 jsou dalších 10 na jiný způsob stejného charakteru. Takže teď si to prosím napište s tím, že ještě jenom přitom v polohlase budu opakovat, co je přesvědčení a co formuje naše přesvědčení. Naše přesvědčení formuje stereotyp. Stereotyp je vysvětlivkou zjednodušování a zobecňování. Zjednodušování a zobecňování vůbec jako života, které nás vlastně vede do lenivosti. A ta lenivost ve stavu ženském je vlastně neustat v aktivitě. To je ženská lenivost mimochodem. Konstantně být aktivní a pořád něco dělat a pořád se vlastně starat, abych byla něčím prospěšná. To je ženská lenivost. Abych byla něčím prospěšná, protože já nevěřím, že já jsem prospěšná tím, že jsem žena. Že já jsem líná tím, že jsem aktivní. A tím, že jsme se příliš staráme o druhé. Ano, to je naše lenost. To je naše lenost. My se potřebujeme vlastně stahovat z přílišného starání se o druhé, z přílišného aktivního pořád bej proaktivní, jo? To je klasická lenost. Ale ženská lenost, která nás vztahuje do mužského principu, je právě být líná ve ženském principu. A ženský princip je být... Jo, že jsem líná v tom principu. Typu, ano. Ne, že jsem líná jako bytost, ale jsem líná... Jasně, principu. Ano. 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 Jo, to znamená... že ženská lenost, ženská lenost ženského principu je, že my se neustále, a ještě udělám trošku pomazánky, a ještě, a co, byl jsi tam, ještě musím zavolat Vláďovi, jestli to zvládnul, a ještě mu připomenu, že to má udělat, jo, prosím tě, a udělala jsme všechno, vzala jsi si, zabalila jsi si, to, jo, a vlastně, ještě než přijede, usneš, tak zavolej. Jo. Přesně tak. A nene... Jo? Až přijedeš, zavolej. Až si vybalíš, zavolej. A až usneš, taky zavolej. Jo, přesně tak. A vlastně je to konstantní vsejvání semínek nedůvěry. Nedůvěra. Na všech úrovních nedůvěra. Jo? A nedůvěra ale v co? Prvořadě nedůvěra ve svojí to, že... Protože žena, která se narodí, jak už jsem tady na začátku vykládala, do toho úplného spojení s přírodou, my to umíme.
my se umíme napojit a říkám se, jo, je tam po něj postaráno, je to dobrý, bude, já to cítím, je to fajn. Tak vlastně to je ten ženský princip, který nám dává obrovskou schopnost být v tom prostředí tou vědmou. A to je ta důvěra, protože jsi spojená s tou důvěrou, jak se říká, důvěřuj tomu vesmíru, důvěří ty... Nedůvěra v to napojení. Nedůvěra v napojení a nedůvěra, a to se propisuje v ženě, v nedůvěra ve svoje ženské, že to je dost dobré. Protože to po nás nikdo nikdy nechtěl a nikdo nikdy nám za to nebyl ochotnej zaplatit. Až v posledních letech kartářkám a čarodějkám lidi platí, protože už musí. Protože už nic fyzického nefunguje. Dobrý, vypadám tak, že budu každou chvíli stávat. Ne, dobrý, děkuju. Děkuju. Jo, rozumíme si. Good. To znamená, ta nedůvěra v ženě je budována tím, že nyní nevěřím, že někdo je ochotnej mě brát takovou, jaká jsem v tom přirozeném. Protože to není vidět. Jo, jako Ježišmarja, to, že mi roste břicho, furt jsem tak jako obtlouslá stejná žena. Nikdo nevěří, že je to velký proces, co si tím procházím, co tím prožívám. Jo, je to prostě, vypadá to jednoduše. Jo, porodím, vypadá to jednoduše. A vlastně není, jako není, nepřináší to ekonomický výsledek, není to, jo, to je toto ženské. Berou to vlastně lidi jako úplně normální, že jsme porodili děti, že to dítě má všechny oči, všechny myšleno oči, ruce, jo, to všechno, co má mít. Je to prostě úplně normální, běžný, ale když někdo vydělá milion, no, tak to je frajer. Jo, to je myšleno, že my nejsme učený tou společností věřit v to, že ženské je kvalitní a dostatečně důstojné. Oho, děkuju. Love mum. Miss Sri Lanky Miss. Krása, děkuju ti, zle. Nádherný. Jo, takže to mi je vlastně... Já ti překnu všechno. Já jenom to dopovídám. Ne, prosím, prosím. Ano, poslouchám. Palma. Pište zatím ty přesvědčení. Palma. Tady lechnín. To je pěkný lech. To vypadá jako had tohle. Ne. A co to je? Racek. Srdíčko, pavouk. Není to pták, to je racek. Aha. Ploštíci naše a žlutá beruška a modrá kytička. No paráda, to je džungle. Krása, děkuju. Děkuju moc. A vlastně to je ten stereotyp. To je zjednodušování a... Děkuju. Vlastně... Zjednodušování, když jsme obklopeni vlastně stereotypem, je to zjednodušování. Zjednodušování věcí a jakoby... To je vlastně ten mužský princip. To je to, nedělej to moc komplikovaný, jsi moc komplikovaná, prosím tě, dělejte to jednodušeji, jo, to je to. A přitom ten mužský princip, stejně tak, když se začne vztah na mužském principu, tak nás velice brzo přestává bavit, protože my tomu dáváme tu šťávu skrze pochopení toho všeho a oni to po nás potřebují, oni to chtějí, ale když je to nenaučíme, tak pro ně je dobrý ten vztah, který máme. Ale my jsme potom v tom ty nervózní a nespokojený a oni po vzoru nás jsou potom ty vystresovaný, protože my jsme nespokojený. Jo? A ten mužský princip, který vede tu společnost, je to ta forma stereotypu, nejenom to, že má být dinner v 6 hodin a snídaně v 8 ráno, ale vlastně i to, že je čtvrtek, jo, prostě máme, jako i to, propisuje se to do úplně všeho. A ten stereotyp je vlastně zjednodušování celého smyslu toho, o čem je ta jednota, která, když se spojí muž a žena v té pravé podstatě, vytváří ten elektromagnetický opravdový smysl. Ve chvíli, kdy je to hozený do toho zjednodušení, tak to vlastně vytváří
tak je to vlastně zabržděný. Je to zabržděný, nemá to ten, vlastně nemá to ten vývoj, protože my se zabrzdíme v tom vývoji vlastním a ten muž se nemá za čím tahnout. On nemá, jemu to funguje, jemu to vlastně vyhovuje v té první čakře, on byl vrozený, on neví, že tam má být něco víc a ta žena se tam nedostane, protože neustála svojí důstojností ten vývoj, svůj vlastní vývoj. A ten chlap, když on vlastně začne kolem ní potom fungovat a vlastně stávat se důstojně a dá jí tu schopnost být v té čisté, nefalšované důvěře, intuici, tvořivosti, která už opravdu je pak v té čistotě, ta už není zastíněná egem a není vůbec podložená ekonomickým faktorem, tak tam vlastně se děje to, že ten muž sám vlastně dostává neuvěřitelný jako výšky toho svého pochopení, svého mužství a ta činorodosti a obrovsky vlastně roste v tom svém potenciálu. A tam vlastně potom vycházíme z toho stereotypu jako lidstvo. Stereotyp je zjednodušování. Ve chvíli, kdy se vlastně začne něco stagnovat, můžete být si jistý, anebo jedete duchovní principy, jedete je, a přijde vám, že jak to, teď já dělám všechno to, co dělám. Všechno to, co jsem si řekla, že budu dělat. A jak to, že je teď, jak to, že přibírám, jak to, že je to zase nějak to drhne a zase už má tu tendenci to být, jako to bylo. Můžete si být jistý, že jste zase sklouzli do stereotypu. A opravdu to je lehký, protože žijeme v mužském principu. Je to velice jednoduchý. My jsme, jo, a my ženy na sebe sajeme obrovsky ty energie zvenku. Takže my velmi rychle spadneme do těch stereotypů. A to je ten moment, kdy, a teď si tady napíšeme, jak z toho ven. Vedle toho, těch přesvědčeních, a já bych, když tak potom s každým trošičku se na ty přesvědčení mrkla, můžeme to udělat pak kolektivně, ale jestli chcete, tak bychom se mrkli na ty přesvědčení, potom třeba i indivindy. Napište si vedle toho 50, opravdu spis 50 bodů, a nemusíte najednou, jo, tady zvládnete třeba 15, ale během toho období, toho kurzu, aspoň 50, minimálně 50, co vám dělá radost. A my, já to povedu i tou formou, i ty vlastně zítra kokosák, sárý, co vám dělá radost. Aha, co ti skutečně dělá radost? Bez ohledu na ten kruh? Ano, no. Myšleno, a to je to, trvanlivou radost. Trvanlivou radost, jo? Počkej, ale co to je trvanlivá? Ha, právě, přesně tak. Opravdu ti to dává, navodí ti to radost a navodí ti to vyšší vibraci a skutečně ji udržíš, tu vyšší vibraci. Prakticky pořád. Jasně, že jo. Na tu chvíli, na kterou ty se na to soustředíš. To, že se na to nedokážeš soustředit a musíš dělat třeba jiný činnosti, protože se nemůžeš pořád koukat na východ slunce, protože ten východ slunce trvá třeba 2 minuty. Proto jich máme mít 50. Jo, takže v ten den mi to pokaždé udělá. Ano, přesně jo, tak, rozumím. Přesně tak. A kdyby byl východ slunce celý den, tak ti to bude pořád dělat jo, tu radost. No, a to je to, protože může a na nějakou dobu je to úplně v pořádku, ale postupně se vám to stejně bude, jako ono totiž to má i tohle. A přesně tak. Jo? A to je veliká challenge tohle udržet. Jo? Protože ono totiž na nějakou dobu to dá a na nějakou dobu to pak vezme. S tím jako velký milovník vína, kdysi dávno mám velkou zkušenost. A nemyslím tím jenom tu závislost. Já jsem dlouho měla schopnost mít jenom jednu skleničku vína. A přesto potom přišel moment, kdy už prostě jsem naprosto jasně věděla, že mi to stejně tak, jako mi to dá, tak mi ji pak vezme.
Jo? Ale to prosím vás není rétorování proti vínu, jo? Já proti tomu vůbec nic nemám. Jenom je to prostě fakt praktická radost, která může to být právě i ta večeře, může to být i ta sklenička vína. Postupně se, protože to není jenom na tenhle kurz, opravdu to sledujte, ono se vám to bude postupně proměňovat, jo? Že cítíš, dalo mi to třeba ta sklenička vína, za měsíc si na lednici máš sklenička vína, máš takhle spisek, 20 radostí a každý večer si tam připíšeš, jo, to mi dalo, dáš si tam plus. A potom najednou zjistíš, jo, i ta sklenička vína mi dala mínus. Jo, a najednou prostě se ti různě proměňujou ty tvoje radosti. Totiž není to o tom, aby jsme si tady teď korétorovali, jestli víno je, není dobrý. Je to o tom, aby jsme zůstávali v tom toku a proudu té radosti. Protože radost je přesně ta kvantová smyčka. Navíc k té práci, kterou jsem už zmínila skrze očisty, navíc k tomu přesmyku z toho komplexu méněcennosti do toho vyššího vibračního pole. Evi, ale proč si teda mám dělat ten seznam těch radostí? Aby si si vůbec uvědomila, co ti dělá radost, co je pro tebe radostná činnost a co co potřebuješ do svého života opravdu víc zařazovat. Protože ono to tady nevím. Ano, ono to, a to je celý ten vědomý výběr, to je z toho, z té pozice teď. A ono to ani nevymyslíš najednou. Vypisuj úplně přesně, úplně naprosto přesně. Dám si třeba svíčku, svíčka, čoudík a píšu básně. U krbu. Třeba až tak. Jo? Úplně konkrétní situace. Až tak, že se do toho naladíš a úplně to cítíš. Jo? To může být jedna konkrétní situace. Ano, ano. Konkrétních okolností. Ano, ano. Takže třeba, když řeknu pusa od dětí, ano. Vybavím si jednu ano. Konkrétní radost. Ano, pusu. Ano, přesně jo. Tak. Jo? Takže to není obecný. Ano, není to, vůbec to není obecný. Naopak, čím konkrétnější, tím lepší. Protože vy se opravdu potřebujete uvědomovat, kde vám přichází instantní to, co ty děti mají dlouho, dlouho a umějí to manifestovat dlouho, dlouho. Že oni jsou fakt furt jenom v tom, co je dělá radostnýma, že jo? Velmi dlouho to umí, jo? Tudíž tam vlastně proto mají furt tolik energie a my se potřebujeme pořád dostávat k té energii. Protože proto, aby jsme se dostali do vyšší frekvence, aby jsme byli schopní dělat vědomé výběry, aby jsme byli schopní dělat vědomý výběr úplně ve všem a zůstávat v té důstojnosti, tak tam je vlastně, a to je jedno, jestli seš muž nebo žena, tak tam je potřeba energie. My potřebujeme energii. A ta energie se uvolňuje z toho kotle, jednak těma očistama, jednak tou vědomou prací, ale právě i skrze tu radost. A vědomý výběr skrze radost přichází tím, že jsem si toho vědomý a vědomě zatím jdu. A na vrubu toho, prosím, zkoušejte, neboj, máš to, jsem, je to tady dobrý. A na vrubu toho je, prosím, dávejte pozor, kde děláte něco, protože musíte, protože se to patří. V ruštině je to dobrý slovo. Já dolžen. Já jsem, jako mělo by se to. Já jsem dlužen. A tam vzniká dluh. Energetický dluh. Po dlouhodobém opakování já dolžen. Mám, mělo by to tak být, co řeknou sousedi. Vzniká i fyzický dluh. Hypotéky, penízky. Jo, přichází nám i fyzický dluh. Takže si prosím vás, napište i to, kde děláte kolikrát věci, nebo minimálně sledujte, z pozice já bych měl, no ono, jako bylo by to dobrý, aby šel
cvičit, ale úplně se mi nechce. A nebo opravdu se mi nechce. A teď. Pozor na to. Budete to mít nahraný, protože to opravdu tam fakt dojdou potom ještě kousky, jo? Jsme samoživitelky, třeba, jo? Můžu, jo? Jsme samoživitelky, často, hodně pracuju se samoživitelkama. Jak nepůjdu do práce? No prostě já musím do práce, musím ty peníze přinést a vydělat a zaplatit nájem. Tady je potřeba se podívat na to, potřebuju se na to podívat. Víš co? Já tam dneska půjdu a já si to prostě užiju. A nebudu a fakt si to prostě užiju a prostě hodím tam do toho nějaký nový prvek, který mi to dá, abych si to prostě užil nově. Mám tam tomu nový pohled, dám tomu nový prostor, vezmu si novou sukni a teď rozvíříš tý z práci prostě wow, Eva v růžový sukni, když chodí celou dobu v černém, co to je? A teď říká, jsem chtěla přinést novou energii do svého života. A teď už se to tam tvaruje jinak. A přijde úplně nový postoj, jo, a přijde nový prout. A přestože děláš já dolžen, já musím, já bych měl, tak opravdu holky, přátelé, muži náš, funguje to, že pak stačí, když si řeknete, a já si to dneska prostě užiju. Já tam jdu a já si to prostě užiju. A když nebudu moc, tak prostě zastavím. A prostě si. Takhle jsem chodila vyběhat do parku a fakt bylo to, já bych měla. A normálně to vyčerpávalo. Tak jsem začala chodit do parku. A byl to obrovský rozdíl a já se nemůžu dočkat jít do parku. A kolikrát si i poběhnu. Tudíž, vypadá to jako velice jednoduché procesy a v jednoduchosti je krása. A ono tady nevyvisíme až tolik nic novýho, jo? Jenom se na to díváme z jiného úhlu pohledu. A v těch souvislostech, který jsem to uvedla, vám to dá obrovskou novou hnací sílu. Vás to pustí do toho proudu. Jo? Takže přesvědčení, ta sekce, nenechávejte to jenom tak jako úplně na straně. Já vám opravdu doporučuju to udělat, ty přesvědčení. Můžete za mnou přijít, můžeme se na ně podívat společně a já potom, zvlášť zítra, rozjedeme ještě s tím přesvědčením takový ty konkrétní, protože oni mají ty přesvědčení stejnou energii u všech nás, jo? Takže já bych pak hromadně i to nahrajeme, udělala, co ty přesvědčení, jak je přecvakávat, ok? Které rozpoznat přesvědčení od přání? Pozor, radost od přání, jo? Přesvědčení, to jsem říkala, to si pamatuješ. To, jak to mám a jak bych to vlastně chtěla mít, to mi rozdíl. Tak, ano. Radost od přání, to je to, kde jsem říkala, že si to často lidé pletou, ale to přesvědčení vůbec se neplete s přáním. To přesvědčení je o tom, je lomeno dogmatismus. Nebo když tam mám rozpoloplné přesvědčení, které tam jako cítím, že tam jsou třeba čtyři vedle sebe, odporují si, tak je mám vypsat všechny. Ano, ano. A ty přesvědčení nás, to přesvědčení je ve stejné škatulce jako stereotyp, dogmatismus, vlastně starý svět, to jsou všechny. Když tam není jednoznačnost, tak vypsat tu nejednoznačnost. Absolutně. A naopak radost, my zacházíme moc daleko, když jdeme do přání. Protože ty radosti, které si potřebujete vypsat, jsou maličkosti, každodennosti. Kolikrát bychom to nazvali blbosti. Jo? Protože my pak jdeme do těch velkých a to už jsou přání a ty vznikají z malých radostí. Přání vznikají z několika malých radostí. Protože my dostaneme vibraci, které nám dovolí přitáhnout to, co si přejeme a ne to, čeho se bojíme. OK? Ahoj.
to. Nepůjde škola? Skončí máma. Já myslím, že kolik je? Máme 4? 17.45. No, máme za 15 minut, jo? Protože je to fakt intenzivní. Je to intenzivní, jo? A já to nechci přehltit. Je to opravdu podstatný, abyste z toho vyčerpali úplně všechno. Hm? No, teď je tu praxe. Píšete. I to je praxe a my budeme tu praxi už uvádět do života od té chvíle, co se rozejdeme. Já říkám, 4 hodiny denně bude vlastně skrze jednak teorii, praxi, psaní, fungování i třeba nějakých, na nějakým úrovni s tím tělem práce. Ale vy to potřebujete opravdu začít tady, máte jste bez dětí, bez partnerů, bez jakýhokoliv zatížení a vy to potřebujete vlastně do toho vašeho života uvádět tak, jak jen budete schopný, ochotný a dovolíte si. Ale teď ta praxe je to, že si to fakt vypište, protože nenechávejte to na jindy, tak to neuděláš. Jo? Vypište to. Myšleno, že prostě nebudu jenom povídat a že si to vlastně, že vás nutím interaktovat tím, že začneš to dělat. Teď hned. Není to potom, na pokoji si udělejte. Nebo někdy. Teď hned. Vypiš to a hned to dělej. Ano. Bolesti a agrese. Ano. Tak to nás asi nikdo nenaučí, to prostě musíme zkoušet a hledat. Tak pozor, to můžete, když to potřebujete, já jsem to popsala, je to proces, vystekej se do celistvosti, najdete to na mém YouTube. A pozor, já jsem tady opravdu téměř 20 hodin k dispozici. Já 4 hodiny mám vyučování, ale když chcete, choďte za mnou, já jsem fakt, jako mám nový nastavení, takže choďte za mnou, využívejte mě, pracujte se mnou, jak to budete chtít. Já nemám telefon, já nemám počítač, já mám jenom vás tady. Jo, využívejte to, jak to chcete, já jsem fakt jsem tady pro vás a opravdu mě to nabíjí. Takže když potřebuješ, přijď. OK? Nikdo mě neotravujete, neobtěžujete, mě to naopak nabíjí. A je to jedno téměř prakticky v jakoukoliv hodinu. Takže ten proces sice je na internetu a je poměrně dobře popsaný. Spousta lidí ho přesto dělá a velmi úspěšně. Ale my ho můžeme spolu zkusit. A proč ho nedělám ve skupinách? Je proto, že ty potřebuješ to opravdový bezpečí. Protože to je, proč si to nedovolíš. Už jenom, když se hodíš na hlavu a vystrčíš prdel, si přijdeš trapně. A to kolikrát si ty lidi přijdou trapně sami, nikdo na ně nekouká. Seš doma sama a říkáš, co to dělám, co to je? Jo? Na to, když seš ve skupině. I když my... Já jsem se to učila u tebe a byla tam ty, Danča a já. A ty si začala říkat, to si taky může dovolit. No, jo, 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 u nás doma vždycky, když jsem to teda praktikovala, tak dáme ten školu museli pryč. Ano. Tak běž nahoru, by vám tady dojet, ne. Ano, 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 moje, vždycky mi říkají lidi, a co když jako přijde soused, a já, tak ty vylezeš, viď už vystekaná, dobrý den, prosím vás, co se tady děje, tady žvete? Já tady mám takovýhle zajímavý proces. Nechcete si ho taky zkusit? Moc bych vám hodil, jestli vám to vadí. Hlavně, jestli vám to vadí. Přesně tak, jo. Takže tak.
Tak jo, tak já děkuji za pozornost dneska, zítra budeme pokračovat. A 7 hodin na večeři. Doporučuji krásně se oblíknout, namalovat.